Hráčem dnešního utkání vyhlášen domácí brankář Vojtěch Vorel. Vojto, když řeknu, že jste se v dnešním utkání nenudil, asi se moc nebudu plést. Tak asi máte pravdu, no. Nenudil, ale já se vlastně asi nenudím v každém zápase, ale jsem rád, že konečně dneska už to stačilo na body, i když to bylo takový jak na horský dráze, ale ten výsledek je samozřejmě pro nás neskutečný a klobouk dolů před celým týmem, před celým klubem, prostě jak jsme se semkli a výsledek jste viděli na hřišti. Když se vrátíme k průběhu toho utkání, vy jste vychytal Jurečkovi penaltový pokus. Jak jste přemýšlel, protože to vypadalo, že do poslední chvíle čekáte, co on udělá? Tak hlavně jsem přemýšlel, abych nebyl před čárou, protože to pravidlo je takový zvláštní, takže na to jsem hlavně myslel a čekal jsem do poslední chvíle, on si myslím taky čekal a prostě se mi podařilo chytit, no, to je fotbal. Ještě se na to podívám, nevím, jestli to letělo hodně nahoru, nebo jestli blbě kopnul. Jsem za to rád, ale pak samozřejmě tam byl ten druhý gól, kde jsem prostě klukům naopak nepomohl. Ale říkám, to je práce celého týmu, že jsme to dneska zvládli. Vy jste po té chycené penaltě udělal takové zvláštní gesto oběma rukama dolů, co to znamená? Už se mě na to ptali kluci teďka po zápase, je to samozřejmě slavný cizinec Kaby. Dneska se mi o tom zdálo, že chytím penaltu a že to udělám. A samo to prostě tak vyplynulo, že jsem to udělal. Ani nevím, jak to vypadalo, ale prostě jsem byl šťastný, že mi chytil, tak to byl výsledek toho. Prohrávali jste 0-2, šli jste do 10, kde se v týmu vzala tak obrovská morální síla, že jste dokázali ten zápas takhle otočit? Tak my víme, že tu sílu máme dopředu. Měli jsme problém s tím, že jsme dostávali hodně gólu, ale tu sílu víme, že máme velikou. Ale prostě hráli jsme o jednou míň a jak říkám, prostě to už jsme si všichni sáhli na dno, ale o toto vítězství teďka bude víc chutnat.